lidi, takže vás vítám u nového videa. Dneska si hraje Stumble Guys. Nebudu to nějak okecávat a jdeme na to. Až na to, že si musíme trochu chvilku počkat. Tak jo, čekáme. Dělej už. Dělej. Halo, dělej. Už jsme tam. No super, už nás to loadinguje. Tak jo, co to bude za mapu? Schválně. Pojď, něco dobrýho. Prosím. Please. No, OK. To je dobrý. Tak jo, takže jdeme. Uvidíme cesty. Zapomněl jsem vám říct, že teďka hraju na kontroleru. Takže pozor. Sekance. O, dobrý. A pojď. Tak. Ještě nikdo nešel do cíle. A já jsem tam. OK, to by se mohl dát. To by se mohl dát. Pojď. Yes. Je to tam. To dá, pojď, věřím ti, Nouskin, prosím, to dáš. Chceš to dát, Nouskina, pojď. Jo, Nouskin to dal. Je to tam. Já. Je borec, je Omar v poho. No nic. Whatever. Tak jo, tu ty vypadly. Do dalšího kola. Tak jo, pojď. Co to bude za mapu? Snad něco dobrýho. Prosím. OK. Tak asi počkám, až to prostě doběhnu. Ale jdeme na to. OK. Přeskočím to? Jo, dobrý. Dobrý, yes. Jak se routě. No. Pojď, banáne, prosím. Tak jo, poslední kolo GG. Jde se na to, ty vypadly a 6 zbývá. Schválně, jestli to bude dobrá mapa. Tak jo, tohle mám celkem rád. Jo, tohle je dobrý. Tohle je, jako nahoru je, tohle je fakt hodně dobrý. Tak jo, tak pojďme. Skoč! Ne, ty kokos, ne. Hlavně chill. O, kam mám jít, sakra, jo, tady. Hasič, co tu děláš? Ty máš zachraňovat lidi. OK, to jsem zvládl. Pojď. Na tohle si počkám. Tím jeden chcípl. Tak, hop. Ne. Sakra. No nic. Prosím, slepice, co tu děláš? Ne. Tak GG, no. Tohle je konec videa, zatím čus.